Dobrý den, nebo odpoledne, nebo večer. Já vás srdečně zvu na nádhernou akci, a to do Habartic na maškarní průvod a maškarní rej. Je to jedna z nejtradičnějších akcí v našem bývalém okrese. Začíná ve 13 hodin v sobotu 23. února u požární zbrojnice. Všechny vás srdečně zveme, vemte si sebou dobrou náladu, anebo i hezkou masku. Masky jsou zvlášť vítány.